hlasovat o volbě předsedy a člena finančního výboru. Prosím členy zastupitelstva obce o jejich návrhy nejprve na předsedu finančního výboru, který musí být ze zákona členem zastupitelstva obce. Já bych chtěl s odvoláním na paragraf 119 zákona 128 2000 sbírky, na základě kterého finanční výbor provádí kontrolu hospodaření s majetkem a finančními prostředky obce a členy nemohou být starosta, místostarosta, tajemník obecního úřadu ani osoby zabezpečující rozpočtové a účetní práce na obecním úřadu, jinými slovy vedení obce, tedy analogicky členové rady. Budeme podávat tedy návrh na členy finančního výboru z opozice, tedy z koalice pro rozvoj Jesenice. Já si dovolím tímto návrhem na předsedu dosavadní členku finančního výboru, a to Naděždu Karasovou. Děkuji za váš návrh. Máte tu jiný návrh? Děkuji. Můžu se zeptat, jakou k tomu má kvalifikaci, či jaký k tomu má předpoklady? Já se snažím předejít k tomu, aby to špatně bylo, navrhuji toho opakovat.
tom jsem já zodpovědně přesvědčen, že tu úlohu budeme vykonávat svědomitě, tak jak se má. My jsme přesvědčeni o tom, že pan Tomáš Tesárek bude stejně svědomitě vykonávat. Předtím paní Šárka Vlčková byla taky vzdělaná ekonomicky a finanční výbor vůbec nesvolávala. Takže já bych ještě paní Zdejka Pašková. Já si dovolím ukončit debatu a nechávám jich hlasovat o tomto návrhu. Jenom musím k tomu dodat, že paní Pašková je zastupitelka, možná není úplná demokratka, ale nemůže ukončovat ze své vlastní vůle nějakou debatu. To prostě nepřísluší jednotlivým zastupitelům. Takže já se omlouvám, ale přesto si dovolím říct, že paní Nadežda Karasová je jednoznačně kvalifikovaným, erudovaným kandidátem na předsedu finančního výboru. Naproti tomu zákon o obcích říká, že toto nepřísluší de facto vedení obce, čili by patrně z toho, jak vyplývá, by mělo příslušet opozici. Toto, co právě tvrdil, nevyplývá ze zákona, jsou tam taxativně vymezeny osoby a není to celé vedení obce. Pan Tesárek nebude ani členem rady, ani v jiných funkcích, nebude ani starostou, ani místostarostou, ani v jiných funkcích, které by taxativně tento zákon vymezoval. Dávám hlasovat o ukončení diskuze. Já bych se jenom vrátil k tomu, proč my jako opozice navrhujeme finanční výbor předsedkyní zastupitelstva. Je to z toho důvodu, že za 4 roky se nám podařilo naplnit poslanou jistěnskou, všichni víme, část, která se tam dneska pohybuje, nebo dotýkám, že jsme předírali tuto pokornost celá práce. Takže máme samozřejmě velký zájem o tom hlídat si, co se bude dít s financemi této obce v následujících 4 letech. Děkuji. Můžu teda dávat hlasovat o ukončení diskuze? Kdo je pro ukončení diskuze? Děkuji. Kdo je proti ukončení diskuze? Zdržel se někdo? Takže diskuze je ukončena. Děkuji. Já mám tedy hlasovat nejprve o paní Nadeždě Karasové jako předsedkyni finančního výboru. Kdo je pro? Ano, děkuji, prosím dál. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Kdo se zdržel? Nikdo. Takže paní Karasová nebyla zvolena. Děkuji. Dávám hlasovat o původním návrhu, a to sice, aby předsedou finančního výboru byl pan Tomáš Tesárek. Kdo je pro? Děkuji, prosím dál. Kdo je proti? Děkuji, prosím. Zdržel se někdo? Pan Tesárek byl zvolen předsedou výboru. Děkuji. Navrhujeme další členy výboru. Jedním ze členů kontrolního výboru navrhujeme paní Silvu Markovou, která je zastupitelkou finančního. Členkou finančního výboru bude Silva Marková. Má někdo jiný návrh? Dávám tedy hlasovat o tom, aby členkou finančního výboru byla paní Silva Marková. Kdo je pro? Děkuji, prosím dál. Kdo je proti? Děkuji dál. Zdržel se někdo hlasování? Takže paní inženýrka Marková je členkou finančního výboru. Děkuji. A o třetím členovi máme návrh, aby jim byl pan David Červenka, který není členem zastupitelstva, zákon to umožňuje, aby nebyl členem zastupitelstva, a je tam nominován z toho důvodu, neboť je ředitel pobočky banky a ve financích se velmi dobře orientuje. Z tohoto důvodu je navržen, aby byl členem finančního výboru, dále se nebude také zabývat na rozpočtových ani jiných
opatřeních, které bude provádět obec. Budete zcela nezávislým členem tohoto finančního výboru. Má někdo jiný návrh? Dávám teda hlasovat o tom, aby třetím členem finančního výboru byl pan David Červenka, kdo je pro. Děkuji, prosím dál. Kdo je proti? Děkuji, prosím. Držel se někdo hlasování? Pan David Červenka se stává dalším členem finančního výboru. Děkuji, jenom zopakuji. Předsedou finančního výboru byl zvolen pan Tomáš Tesárek, dalšími členy výboru byl zvolen paní Silva Marková a pan David Červenka. Předseda, budeme pokračovat volbou předsedy a členů kontrolního výboru. Začneme návrhy na předsedu kontrolního výboru. Prosím tedy zastupitele o návrh předsedy kontrolního výboru. Děkuji. Já navrhuji za předsedu kontrolního výboru se pana inženýra Pavla Smutného. Děkuji. Má někdo jiný návrh? Dávám tedy hlasovat o tom, aby se předsedou kontrolního výboru stal pan inženýr Pavel Smutný. Kdo je pro? Děkuji, dál. Kdo je proti? Držel se někdo hlasování? Ne. Takže pan Děkuji. Inženýr Pavel Smutný se stává předsedou kontrolního výboru. Děkuji. Dávám tedy ještě, nebo žádám o návrhy dalších členů výboru. Jedný, ano. Děkuji, prosím o další návrhy členů. Děkuji. Já navrhuji za další členy, tak jak bývá obvykle, že kontrolní výbor celý patří opozici, tak aby i tak bylo tentokrát, to znamená, pokud jsme se stali opoziční stranou o 9 mandátech, tak navrhuji do kontrolního výboru paní Ladu Duhoňovou a pana Petra Tisa. Děkujeme. Má někdo další návrhy? Dáváme tedy hlasovat o tom, aby budeme hlasovat po jedné osobě teda raději, protože máme tři, jednoho už máme zvoleného. Takže, jestli si dobře vzpomínám, poslední navržení byl pan doktor Tiso. Takže dáváme hlasovat o to, aby se členem kontrolního výboru stal pan doktor Tiso, kdo je pro. Prosím dál. Kdo je proti? Děkuji, prosím dál. Kdo se zdržel? Pan doktor Tisov se nestává členem. Děkuji. Dávám tedy hlasovat o další navržené paní inženýrce Ladě Duchoňové. Kdo je pro? Děkuji, prosím dál. Kdo je proti? Zdržel se někdo, prosím. Takže paní inženýrka Lada Duchoňová je členkou kontrolního výboru. Děkuji. A dávám hlasovat ještě o prvním návrhu, to je pan inženýr Jan Landsberg, kdo je pro, aby se stal členem kontrolního výboru. Prosím dál. Děkuji. Kdo je proti? Prosím dál. Zdržel se někdo hlasování? Děkuji, pan inženýr Landsberg se stává také členem kontrolního výboru. Děkuji. Dalším bodem je volba určeného zastupitele podle paragrafu 47 a následující stavebního zákona. Je to zastupitel, který bude spolupracovat s pořizovatelem a příslušnými orgány ve věci územního plánu. V současné době probíhá změna územního plánu. Původní určený zastupitel novými volbami ztratil svůj mandát. Je tedy nutno v souladu s tímto zákonem dovolit nového určeného zastupitele.
Navrhuji, aby se tímto určením zastupitelem stala paní Iva Řehulková, která je autorizovaný architekt, urbanista, tudíž člověk ve věci nejvíce aktivovaný. Má někdo jiný návrh? Já, protože je zvykem otvírat rozpravu před každým hlasováním, tak a to tady teď vám nějak zvykem zatím není, já bych rád do té zvyklosti zase nějakým způsobem navázal a tu rozpravu otevřel. A já bych, protože je to asi to nejpodstatnější, teda vidím, protože na ustavující schůzi zastupitelstva se většinou řeší pouze to, co nesnese odkladu, máme nějaké důvody k tomu, že toto hlasování a určeného zastupitele pro pořízení změny územního plánu nebo nového územního plánu v tuto chvíli nesnese odkladu a hrozí nějaké sankce z prodlení nebo něco podobného, to, co patří na ustavující schůzi zastupitelstva. Já se zeptám, probíhá v současné době, probíhají ty změny územního plánu, které jste schvalovali? Nebo neprobíhají? Samozřejmě probíhá změna územního plánu. Já na to odpovím. Samozřejmě probíhá změna územního plánu číslo 4. A pochopitelně, jak jste správně řekla, tak protože byl pověřeným zastupitelem starosta a do určení dalšího nového zastupitele, to znamená, to jsou, že klidně uskutečnit za měsíc, není v tomto žádná sankce z prodlení. A my jsme rádi měli řádnou důvodovou zprávu, zdůvodnění a tak dále, případně diskutovat o tom, kdo to bude, jak se bude dále postupovat a na základě toho potom určit a pověřit určeného zastupitele. V tuto chvíli nevidím k tomu jediný důvod, protože ta změna územního plánu, samozřejmě Černošice, jakožto úřad územního plánování, který vykonává pro nás tuto agendu, tak nemůže postupovat dále, dokud jim nedáme usnesení zastupitelstva a v tuto chvíli, protože nehrozí žádné sankce z prodlení, tak bych rád toto řádně prodiskutoval, tak jak je běžné mít minimálně 7 dní před konáním zastupitelstva podklady k tomuto bodu, tak jak je dáno zákonem o obcích a na řádné schůzi zastupitelstva toto řádně prodiskutovat se všemi otázkami. Čili v tuto chvíli já bych rád toto odložil a nechal to na řádnou schůzi zastupitelstva, kterou si svoláte během pár dnů předpokládám. Tento návrh byl dán do programu a program byl schválen. Každý zastupitel má právo i v době nebo i na začátku každého zasedání zastupitelstva přidávat body do programu. Toto proběhlo přesně do zákona o obcích. Tento program byl schválen, tento bod do něj byl dán, tím pádem také schválen. Vzhledem k tomu, že v současné době probíhá změna, je možná nehrozí žádná sankce, která by třeba měla způsobit finanční újmu, nicméně nevíme, co se může stát a to, že by tento mandát určeného zastupitele přetrvával podle stavebního zákona, podle paragrafu 47, není zcela správná informace. Určitě netrvá. No, já tady paní architektka Čiholková vám k tomu povyprávím. Já budu velice stručná jenom v tomto směru. Dokonce úřady územního plánování dávají pokyny zastupitelstvům, respektive obcím, aby už na ustavujícím zastupitelstvu určený zastupitel byl zvolen, zvláště v případě, kdy jsou rozjednané a pořizované nějaké dokumenty, ať už je to nový nebo změna, územní plán nebo změna. Je to z toho důvodu, že úřad územního plánování smí komunikovat pouze se zastupitelem zvoleným, jinak nesmí ze zákona komunikovat s nikým jiným, čili z tohoto důvodu. Já si myslím, že to je celkem dostatečný důvod a argumentovat tím, že můžeme sedět a nic nekonat a nebudeme za to sankcionováni, bych považovala za naprosto irrelevantní. Ne, já k tomu pouze argumentuji. Já mám za to, že pokud tady proběhla diskuze o erudovanosti zastupitelů ve vztahu k jejich funkci, tak si myslím, že momentálně nemáme erudovanějšího zastupitele, který by se tohoto úkolu mohl zhostit, než paní Řehulkovou.
co bychom asi tak vymysleli jinýho. Já si myslím, že úplně, že to prostě ztráta času. Je to zkrátka dáno zákonem o obcích. To znamená, že zastupitel má právo na veškeré materiály 7 dnů předem. My jsme k tomuto materiálu nedostali jediný materiál, žádnou informaci, nemáme k tomu nic. Jak správně tady bylo poznamenáno, nehrozí žádná sankce z prodlení, nehrozí de facto vůbec nic. Jak bylo správně poznamenáno paní Řeholkovou, tak vlastně ten, který byl určen původním zastupitelstvem, tak v tuto chvíli pozbylo platnosti toto, čili já, jakožto původně pověřený, už nemůžu vykonávat žádné úkony v tomto spojené a de facto na dalším řádným, protože nic nehrozí, tak jak říká zákon o obcích, bude na programu, my budeme mít důvodovou zprávu, nespochybňuji, že asi paní Řeholková bude odbornicí na toto téma, já to určitě nespochybňuji, jenom říkám, proč takto na ustavujícím zastupitelstvu a případně proč, teda když to bylo v pláku, tak proč jsme nedostali žádné informace 7 dní předem. Pane starosto, já vám tady odkážu, nebo pane smutným, že ne starosto zvyky, že zná to šel. Paragraf 94 o zařazení návrhů přednesených v průběhu zasedání zastupitelstva obce na program. Jeho jednání rozhodlo zastupitelstvo obce. Bylo to schváleno, proč jste to nerozporovali, to jste schvaloval program? Já určitě nemám problém tady o tom diskutovat, o tomto bodu, to tady probrat. Já jsem rád, že to tady otvíráme hned na prvním zasedání. Nicméně já bych rád k tomu měl nějaké podklady 7 dní předem, tak jak říká jednací řád zastupitelstva. Děkuji, pan Zápotocký. Já se domnívám, že jsme ten bod už dostatečně probrali a můžu ukončit diskuzi. Děkuji. Ne, pro ukončení diskuze k tomuto bodu. Děkuji, prosím dál. Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? Takže diskuze byla ukončena a budeme hlasovat. Děkuji. Dávám tedy hlasovat. Čili vidím, že se moc diskutovat nebude na toto zastupitelstvo. Dávám tedy hlasovat. Tak, je to taková slavnost. Potrefená, Lukusa se ozval. To slavnostní okamžik, chvilku, tak bych ještě dál hlasovat teda o tomto poslední bodu. Kdo je pro, aby určeným zastupitelem ve věcech územního plánování za obec Jesenice byla paní architektka Čehulková? Kdo je pro? Já se omlouvám, opět porušujeme zákon, protože musíme samozřejmě dát nejprve vznést dotaz, jestli neexistuje nějaký další protinávrh. Já jsem to dávala předtím. Vy jste se vyjadřoval. Já jsem teda neslyšel žádný protinávrh. Já jsem pouze otevřel to zprávu, ale protinávrh, jestli má někdo nějaký jiný návrh, jsem neslyšel toto. Tak já se ještě teda zeptám na rozhodování návrh. Musíte se zeptat všech zastupitelů, všech 21 má právo dávat protinávrhy. V rámci rozpravy jste sice mohl podat, tam se teda všech zastupitelů, jestli má někdo nějaký jiný návrh, někoho erudovanějšího, kdo zná. Má někdo jiný návrh na určeného zastupitele? Nemá, děkuji. Dávám hlasovat o původním návrhu. Paní Řeholková, kdo je pro? Děkuji, prosím dál. Děkuji, kdo je proti? Zdržel se někdo hlasování? Děkuji, paní Řeholková byla určena. Děkuji. Přecházíme tedy k diskuzi, zahajuji tímto diskuzi, jestli někdo má nějaké příspěvky, rozprava už probíhá. Pan Smutný, děkuji. Já děkuji za slovo, já bych chtěl tímto popřát hodně úspěchů novému vedení obce. Já se omlouvám, jestli to vypadá jako, že jsem jízlivý nebo něco podobného, není to jízlivost. Já kdybych tady nezasáhl do toho, že nezazněla otázka, jestli existuje nějaký protinávrh, dalo by se celé to hlasování o tomto de facto zpochybnit. Já jsem schválně pro to, aby teda, když už o tom budeme hlasovat, takže to v prostě se ní bude
bude, aby jsme se vyhli těmto komplikacím, tak se do toho zasáhl. Těší mě, že můžu s čistým svědomím konstatovat, že předáváme obec na ústavě pořádku. Předáváme naprosto funkční obecní úřad s jasně nastavenými transparentními pravidly postupu a hospodaření. Před 4 lety, kdy jsme převzali vedení obce, jsme převzali téměř prázdnou pokladnu. Dluh obce dosahoval téměř 60 milionů korun. Během uplynulých 4 let se nám podařilo jesenské finance zcela stabilizovat, naplnit obecní pokladnu na současných téměř 60 milionů korun, snížit zadlužení pod 35 milionů korun a zrealizovat řadu prospěšných projektů. Podařilo se i připravit řadu dalších projektů pro další volební období, vykoupit přes 100 000 metrů čtverečních pozemků pro jejich realizaci a pro některé z nich již nyní zajistit dotace ze strukturálních fondů Evropské unie. Bylo mi ctí být několik let starostou Jesenice. Děkuji moc za spolupráci všem, kteří se jakkoliv podíleli na rozvoji a správě Jesenice. Chtěl bych všechny voliče ubezpečit, že všech našich 9 zastupitelů je připraveno v opozici bedlivě hlídat, kam se bude vývoj ubírat, jak bude Jesenice hospodařit. Budeme se zajímat o osud námi připravených projektů a zajištěných dotací. Budeme velmi pečlivě sledovat oblast územního plánování. Zda nedochází k prosazování zájmu různých jednotlivců, vlastních pozemků, developerů, ale krom územního plánování i například prosazování zájmu hazardní lobby a podobně. Budeme po celé 4 roky jako vítězové voleb s 9 mandáty, kterým do většiny 11 hlasů zastupitelstvu chybí pouze 2 koaliční hlasy, připraveni převzít odpovědnost a pokračovat rozvoji a správě Jesenice ve světle vývoje v posledních 4 letech. Přeji občanům i celé Jesenici vše dobré. Děkuji. Děkuji. Ještě další diskusní příspěvky. Ano, pane Vodráčku, pojďte. Dobrý večer, pane Vodráček. Mám prosbu, chtěl bych se zeptat členy hnutí ANO. Jedná se mi o nespochybný způsob, jakým jste se dohodli na vedení obce. Jedná se mi o toto v rámci toho, jak funguje hnutí ANO, jakožto politický subjekt. A jedná se mi o způsob, jakým jste se dohodli na koalici Jesenice versus vyjádření pana Babiše, jakožto předsedy tohoto skupiny, k výsledku voleb a jednu povolebního jednání po městě Olomouc, kde hnutí ANO, jakožto vítěz, bylo opomenuto a bylo panem Babišem konstatováno, že voliči to příštím volebním období spočítají těm, kteří se těm vozovkám podažení, kteří se dohodli za zády ANO. U vozovkách tady se stalo něco obrovného, opačném gardu. Tudíž, jaká nejde o vaší osobní zpověď. Jedná se o to, jak hnutí ANO funguje jako jedno, jako politický subjekt s jednotným vedením. Jedná se o to, že toto hnutí má zodpovědnost na vládní úrovni a bude jí vrátit v úrovni chvíli na krajské. Takže jak tato strana jako politický subjekt funguje? Čím je mi to, že vedení něco říká a tohle se děje spolu jiného? Prostě si to udělá. Děkuji. Já se vám pokusím na to nějak odpovědět, ale bych vám tak vysvětlila. Komunální politika je hodně o stranách, hodně o lidech. A jak tady říkal sám pan Smutný, strana TOP 09 starostové a celé to uskupení získalo 9 mandátů a chyběly jim jenom 2. Proč jste se nezeptali, jak to, že nesehnali další 2? Já vám k tomu ještě něco řeknu. Koaliční jednání má zahajovat vždycky vítěz voleb. A když vítěz voleb nesestaví koalici, tak nastupuje ten druhý. Hnutí ANO bylo druhé v těchto volbách. Získali jsme 25%, byli jsme druzí. Topka neudělala koalici, takže my jsme ji udělali, my jsme je vůbec neobešli. Ale vždycky vítěz voleb má teda oslovovat své koaliční partnery. Jim se to nepodařilo.
Sestavili jsme tu koalici my, to je naprosto logický, demokratický systém a nechápu, kam teda směřuje ta otázka. V podstatě s vámi souhlasím. Předpokládám, aspoň co jsou tyhle informace, protože jsem na kandidáce koalice působil, tak byla snaha vás uspovědět. Předpokládám, že hnutí ANO v Olomouci udělalo něco obdobné. Nicméně, počkejte, a kde nás pan Smutný oslovoval? Tak já vám to řeknu. Mě od pana Smutnýho přišel e-mail 14. října ve 23 hodin 43 minut, což bylo v úterý večer, až po té chvíli, co jsme měli už podepsanou koaliční smlouvu nebo dohodu, a pan Smutný to věděl, že už je podepsaná. Do té doby volební výsledky byly zveřejněny 11. Co se do té doby dělo? Takhle, paní starostko, já nespochybnuju váš způsob vyjednávání. Máte mě právo. Mě jsou hlediska spíš, omlouvám se, přišel pro někdo hysterický výrok pana Babiše, který už přišel rád. Ten já neovlivním, nezlobte se. Ne, ale proto jsem se ptal, nikoliv zastupitel za hnutí ANO, ale členů hnutí ANO. Říkám výroky pana Babiše, nezlobte se na mě, nedokážu ovlivnit tak jako nedokážu ovlivnit výroky pana prezidenta Zemana a ostatních vrcholných politiků. Já jednám se pana prezidenta. A nebude pan Stopek. Já bych vám chtěl hlavně gratulovat. Já si myslím, že kombinace starého s novým, že to bude určitě ideální a že to bude fungovat. Dejme vám šanci k panu Smutnýmu jednu prostou věc. Já si myslím, že světový unikát je 10 dnů před volbama vypnout diskuzní fórum. Takže to je určitě světový unikát. Normálně se to řeší tím, že příspěvek, který tam nepatří, se normálně prostě odstraní a celý diskuzní fórum se nechá funkční. Já si myslím, že tahle jedna věc myslím si stačí a můžete si o tom přemýšlet 4 roky. Díky, nashledanou. Další, pan Tiso, prosím. Já se jenom vyjádřím k tomu materiálu, který jste vyvěsili v veřejnosti na webu, kde odůvodňujete vznik této vaší nové koalice. Tak jestli se nepletu, tak jste před volbami nevěděli, že máte předvolební koalici 5 stran, která má nějaký program, který je tedy v opozici programu té strany, která by dopadly tak, že soutěžilo 6 politických subjektů, ale vás už byly první, ne? 40%, byly druzí 25% a pak tam byly další strany, které měly volební zisky ještě menší. Jak to můžete vydávat za touhu veřejnosti po změně? Já tomu nerozumím. Pokud by byly 2 koncepty, jeden z nich byl 160% a ten původní 40%, tak to chápu. Ale tady soutěžilo 6 konceptů, těch 5 se potom spojilo, neslyšel jsem nic pořádného programu. Já jsem si myslel, že vy tady teď vystoupíte a veřejnosti řeknete, co všechno připravujete pro jesenici. Ty základní body, co chystáte s územním plánováním, s financemi, jaké budou vaše priority, jak bude vypadat komunikace s opozicí a tak dále. To všechno mi chybí. Já jsem zaznamenal, že jste si tedy pořídili o 2 placené funkce více, což zatíží jesenici tedy 1,5 milionem korun ročně. To znamená 6 milionů korun za vaše volební období, možná 2 miliony, takže 8 milionů korun, to je potřeba těm občanům říci. A potom jsem zaznamenal, že jste se navolil v těch funkcích tak jako odborné vedení obce, které ale neříká vůbec občanům, jak tu obec odborně povede. Děkuji. Já slibuji všem občanům, že příští jesenický kurýr věnujeme plně tomu, abychom vysvětlili všechny naše priority a všechno ostatní. My jsme během celých voleb s voliči poměrně intenzivně komunikovali, takže oni naše priority znají. Musím k tomu říct, že pokud jsem to dobře zaznamenala, všech 5 volebních uskupení se vymezovalo určitým způsobem vůči vedení obce stejně tak, jako se vedení obce velmi intenzivně
firmy, které kandidovaly. Jako důkaz toho bych klidně řekla poslední vyjádření, kde byli všichni zastupitelé, kteří hlasovali na jednom zasedání zastupitelstva, určeně označení za destruktivní, takže si myslím, že to bylo jednoznačně dáno. Vymezovalo se vedení obce, které bylo, a proti němu se vymezovalo 5 volebních uskupení. Vzhledem k tomu, že byl i výrazně nižší, nižší volební účast než v minulých volbách, dá se dovozovat, že občané už třeba úplně ztráceli naději, už ani nechtěli nějakým způsobem volit, měli pocit, že se třeba nedá změnit. My jsme to brali tak, že my, co jsme se vymazovali proti určitým věcem, jsme získali 60%, shodli jsme se na tom po volebních jednáních do 14. října. Nebylo to přes noc, byly to poměrně intenzivní jednání, které ve čtvrtek, teda 14. v úterý, byly ukončeny koaliční dohodou, kde jsme se shodli v určitých programových bodech a tímto jsme to ukončili. Ty šance mělo stejně hnutí ANO jako vaše volební uskupení, podařilo se to nám, je to tam. Já jenom tady chtěla doplnit, vy tady říkáte, že se 5 subjektů vymezovalo proti vedení obce. Prosím vás, TOP 09 pro rozumný rozvoj silnice nezávislí kandidáti reprezentoval starosta obce pan Pavel Smutný. 9 mandátů. ODS paní Zdena Pašková, uvolněná radní, to znamená členka vedení obce, 3 mandáty. Další zástupce vrcholného vedení obce, místo starostka, paní Silva Marková, 2 mandáty. To znamená, paní Vladeková, že bývalé vedení obce získalo 14 mandátů od občanů. Tím chci říct, že samozřejmě nijak se nevymezovali proti vedení obce asi lidi, kteří součástí toho vedení byli. Jo, takhle to vidí občani. Občani dali vedení obce 14 mandátů. Paní Marková, něco zpravdu? Jestli můžu k tomuto poznamenat. Já jsem vlastně do tohoto volebního období, který teď skončilo, šla jako kandidát za sdružení Rozumný rozvoj, který měla nějaké vize. Všem tyto vize se poněkud začaly měnit, až jsme se všichni nestačili divit, co z toho vlastně vzniklo. A postupem času jsme cítili, že bychom si představovali směřování Jesenice poněkud jiným směrem, zvláště třeba komunikaci jinak. A z tohoto důvodu já můžu říct za sebe, nemůžu mluvit za jiný zastupitele, ale za sebe, že už bych ve stávající sestavě rady teď nechtěla, taky jsem to na radě řekla. A myslím si, že co se týče názorového směřování, nového seskupení, tak se tam cítím daleko jistěji a daleko bezpečněji než v původní radě, ve které jsme jaksi zasedali. Takže co se týče nějakých slibů do budoucna, ono se lehce píše o slibech, co se udělá, co bude a nabaluje se to, do kurýra se napíše, co všechno uděláme a tak. A potom třeba sliby chyby, že jo. Takže myslím si, že než nějaký diskuze na zastupitelstvu o nějakých tady konkrétních věcech, které potom z nějakého důvodu třeba se realizovat nedají nebo nějakým způsobem to nedopadne, že to není úplně správná situace. Spíš je důležitý, co ty zastupitelé chtějí, jak si představují, že ta Jesenice bude žít a co si myslí, že chtějí občani. A to by měli pro ty občany zajišťovat a ne slibovat, že se udělá to konkrétně nějaký stavební záležitosti a tak podobně, ale spíš
způsob života, jaký si občani představují. To si myslím, že je hlavní věc. Děkuji. Já bych jenom chtěla se teda tím pádem zeptat, ve chvíli, kdy tvrdíš, že jsi vůbec nebyla ztotožněna vlastně s tím vedením, přestože jsi teda byla tu místostarostkou po 3 roky. Jak se to jako projevovalo, kromě pár nějakých diskuzních příspěvků na posledních zastupitelstvech? Mluvím teď konkrétně o hlasování v radě, které se byla členkou, která se scházela každých 14 dní. Prosím vás, můžete se klidně podívat, jakým způsobem se hlasovalo v radě, jestli tam panovala shoda nebo neschoda, jak ta hlasování probíhala většinou, jednohlasně. Troufám si tvrdit, že v 90% případů rada ve složení, tak jak jsem ji tady zmínila, včetně paní Paškové a paní Markové, se na většině v 90% vždycky shodla. Prosím, tak na toto bych odpověděla naprosto jednoduše, protože při hlasování v radě se v 90% bodů hlasuje o věcech, které jsou naprosto standardní a nutné pro provoz obce. Tam asi není celkem co řešit, jestli vyřadíme ledničku, nebo jestli se prodlouží nájemní smlouva učiteli o půl roku a tak. Potom schvalovali, zároveň se tam schvalovaly ovšem taky smlouvy, které jsme dostali třeba 5 minut před radou. A těch bylo teda míň než těch naprosto běžných provozních záležitostí, to je fakt. Ale nelíbilo se mi, že co se týče informovanosti, tak s tím jsem spokojená nebyla a taky jsem to říkala, dala jsem to najevo, ale bohužel jsem neuspěla. Děkuji. Má někdo další diskusní příspěvky, nebo ukončíme a to zasedání zastupitelstva? Děkuji teda všem, děkuji zastupitelům. Ano, ještě pan Stavl. Ano. Já jsem se chtěl zeptat, plánujeme nějaké termíny dalšího zasedání zastupitelstva, protože my musíme plánovat někteří z nás služby, služební cesty. Vím, že musíme nutně do konce roku schválit rozpočet obce na příští rok, tudíž se budeme muset k tomuto sejít. V tuto chvíli vám bohužel ten termín nemůžu říct, protože nejsem 100% ještě seznámena s tím, jak rychle ho dokážeme sestavit, ale termín zasedání zastupitelstva zatím budeme držet čtvrtky. Předpokládám, teda jsem diář, že bychom se měli sejít první nebo druhý týden v prosinci. A já se pokusím to příští týden někoho konkretizovat více. Já se zeptám, máme tady paní Fruskovou, že by mi řekla, jestli 4. nebo 11. aby jsme to stihli připravit rozpočet musí 15 dní vyset, 7 dní pak máme na svolání. Jestli máme takto jako takový hrubý příslib 11., jestli můžeme dát, tak můžeme dát tak 70% příslib, že 11. nicméně nevím, co se významného změní. Je možný, že bude nutný svolávat zastupitelstvo dříve. To bychom vás samozřejmě informovali, ale pokud se nic nezmění, tak toho 11. Můžu poprosit do zápisu, že je nám navržen termín dalšího zasedání, na který teda bude probrán hlavně rozpočet obce na příští rok. Děkuji. Pokud už nemá nikdo nic do diskuze, já bych teda ukončila zasedání tohoto zastupitelstva. Poděkovala novému vedení obce, popřála všechno dobré a taky trochu štěstí, protože to určitě budeme potřebovat. Přeju všem pevné nervy, občanům, jsou s námi spokojeni a pokusíme se nesklamat, neodpočit od našich volebních slibů a splnit toho maximum, co nejkratší době.
Zasedání zastupitelstva teda tímto ukončuje a zasedání zastupitelstva bylo ukončeno v 18:27. Děkuji vám, nashledanou, hezký zbytek večera.